Kolik jich takových bylo už, jo? Stačí. Tak, zdravím. Z hor. Nalazí pod Makitou. A máme za sebou asi 3,5-4 kilometry od Užovatského výšlapu. A musím říct, že krom rukou mi je docela teplo. Snažím se to všechno prodýchávat nosem, takže se sklidníkovou a krom toho, že teďka mluvím, tak jinak se snažím mluvit co nejméně, abych se nevyčerpával. Záleží na tom, jestli to vím, že kolik těch lidí je vědomí, který si uvědomují, co nás je. Který je vše celá.